Ahoj všem, jmenuji se Michal Krýsl a jsem předseda komise STK, tedy komise sportovně technické a disciplinární komise Českého svazu pozemního hokeje. V rámci rozpočtu pracuje naše komise s částkou přibližně 1,5 milionu korun, kdy polovina této částky připadá na halové soutěže, které primárně zajišťuje svaz pronájmem halu a s tím spojenými nějakými náklady. Další čtvrtina je na venkovní soutěže a zbývající čtvrtina je na nějaké provozní náklady komise samotné jako celku. Členy sportovně technické komise jsem já, Pepa Ostaš, Jirka Korbel, Tomáš Levý a Petr Míka. A za streaming Matěj Karnold. Pokud se týká mé spolupráce s Českým svazem pozemního hokeje, snažím se každý týden, jeden den v týdnu věnovat této administrativní práci. Pokud bych se měl vyjádřit k tomu, co se v letošním kalendářním roce komisi STK povedlo, zmínil bych asi 3 věci. Za prvé, myslím si, že jsme výrazně posunuli propojení evidence a online zápisu o utkání. Doplnilo se tam spousta věcí, které si myslím, že jsou pro všechny pozitivního charakteru. Dále měli jsme za mě velký úspěch s halovým Final Four ve velké sportovní hale v Plzni, kde jsme sjednotili všechny kategorie, vlastně jejich vyvrcholení v rámci jednoho víkendu. Stejně tak si myslím, že jsme měli ale úspěšné i venkovní Final Four, ať už to bylo dorostenecké v Hradci, tak extraligové dospělých v Liticích, čímž bych chtěl ještě jednou poděkovat organizátorům z jednotlivých klubů, kteří nám s těmito venkovními turnaji pomohli. V roce 2024 jsme započali v rámci komise na pravidelných schůzkách s oddíly, se zástupci oddílů, na kterých řešíme právě naše soutěže, řešíme různé věci dopředu, scházíme se takto cca 4x, 5x ročně. Určitě v tomu chcem pokračovat i v roce příštím, s tím, že si myslím, že na základě nebo díky těmto schůzkám jsme odstranili hodně určitých nejasností, které se pak během soutěžních ročníků objevovaly v rámci naší komunity, proč něco takhle je stanoveno, jaká jsou pravidla, jaký je systém soutěží a tohle. Myslím si, že jsme díky tomu si spoustu věcí vyjasnili a tyhle věci se velmi, velmi eliminovaly a vidím v tom naopak zlepšení té spolupráce, řekněme svaz oddíly ve smyslu organizování soutěží. A co se týká nějakého negativa, asi za jiných okolností bych řekl, že to bude právě pozitivní věc, ale ve finále se to otočilo proti nám a je to největší negativum letošního roku a to je hala ve Slaném, kdy se nám povedlo najít moderní halu s veškerým vybavením v dojezdové vzdálenosti od Prahy za dobrých finančních podmínek. A snažili jsme se do této haly dát poměrně dost turnajů v rámci teď probíhající halové soutěže 24-25 a bohužel jsme se den před prvním turnajem, co se zde mělo uskutečnit od pronajímatele, dozvěděli, že nám ruší, respektive vypovídá smlouvu, kterou jsme zde měli uzavřenou a byla zatím spousta komplikací a řešení vlastně celé termínové listiny letošní haly, což se snad k dnešnímu dni povedlo zajistit tak, že prakticky ta termínová listina nezaznamenala nějakých výraznějších změn a stála zatím velká práce Jirky Korbela a za to bych mu chtěl velmi poděkovat. Myslím si, že můžeme říct, že halové soutěže se letos odehrají ve formátu tak, jak byly předem plánovány.
Co se týká roku 2025, tak bychom rádi pokračovali právě v tom, co jsem zmiňoval jako pozitiva. Dál vylepšovali ten systém, aby byl pokud možno obsahoval co nejvíce jako algoritmů a díky tomu byl pro samotné uživatele co nejpříznivější, co řekněme nejjednodušší, aby i na druhou stranu samozřejmě obsahoval všechno, co by měl obsahovat, aby jsme se nedostávali do nějakých situací, prostě, které v rámci komise pak musíme řešit, jestli někdo hrál a neměl hrát a podobně. Rozhodně chceme pokračovat v těch věcech, co si myslím, že se nám z dlouhodobého hlediska osvědčily, což jsou ty Final Four na jiných místech, ať je to venku nebo v hale. A stejně tak určitě chceme pokračovat v dialogu s oddíly na téma soutěží, aby ty soutěže byly co nejpřijatelnější, nejpříjemnější pro samotné oddíly a jejich hráče. A vlastně ten finální produkt byl vlastně pro nás všechny nejzajímavější a vlastně se dal tímto způsobem i řekněme marketingově třeba uchopit a tak dále. No. Náplní práce STK je v prvé řadě organizace soutěží samotných, jak venku, tak v hale. Venku primárně STK dává dohromady termínovou listinu, na základě které vzniká rozlosování. Pak je vlastně to taková ústřední platforma pro oddíly, pokud chtějí nějakou změnu, chtějí hrát v jiných než úředním termínu a tak dále. Halová soutěž je pro STK v tomto trošku náročnější, protože vlastně většina oddílů nemá svoji halu, tak musí STK zajistit vlastně místo, prostory, kde můžeme naše soutěže hrát, a potom, co se ty haly zajistí, tak na základě toho vzniká termínová listina a samotné rozlosování jednotlivých soutěží.